ještě než se dozvíme výsledek druhého setu toho atraktivního zápasu mezi rumunským singlířem a Ondřejem Vítem za Českou republiku. Na kurtu číslo 1 se nám rozjeli dvojice. Reprezentanti Slovenska začali své utkání s Irskem. Zvládl i koncovku druhého setu a připomněl tak své vítězství nad českým singlířem z evropského i světového šampionátu let předešlých. Jak jsme ji říkali, na kurtu číslo 1 se nám rozehrála základní skupina A mezi Slovenskem a Irskem. Na Bčku můžeme čekat českou dvojici v zápase s Polskem. Já bych kolegu opravil, na kurtu číslo 2 nás čeká ještě jeden singlový zápas mezi Rumunem Bobišem a singlistou z Baskicka, takže ještě jeden singlový zápas na kurtu číslo 2, než se můžeme opět nachystat na další zápas českých barev.